Makové loupáčky budeme potřebovat 25 dkg hladké špaldové mouky, 1,5 až 1,7 dl mléka, sušené droždí podle potřeby, 1 žloutek, 2 lžíce cukru krystal nebo krupice, 1 lžičku vanilkového cukru, 2 lžičky oleje, 1/4 lžičky citronové kůry, 1/4 lžičky soli, 1 vejce na potření a mák na posypání podle potřeby. Dneska upeču makové loupáčky. Samozřejmě z toho můžete udělat i makové housky. Budeme potřebovat 1,5 dl vlažného mléka a sušené droždí. Podíváte se na kolik váhy mouky to je. Tohle to je na půl kila, ale protože já budu dělat jenom z 25 dek, tak si do toho mléka zamíchám půl balíčku. Tohle sušené droždí nenechávám vzejít jako kvásek, to se nenechává, jenom si to rozmíchnu. Kdybyste používali klasiku droždí, tak na těch 25 deka dáte tak 1,5 deka droždí, ale budete si muset odebrat trochu mléka, dát tam žičku cukru a nechat vzejít kvásek. Tak, ale já jsem spokojená s tím sušeným droždím. Těsto budu dělat teda hnětačej, protože to chce opravdu dobře propracovat. Takže do mísy vysypeme 25 dkg špaldové mouky hladké. Přidáme 1 vrchovatou lžičku vanilkového cukru. 2 lžičky cukru krystal nebo krupice. Necelou 1/4 lžičku soli. Sůl je důležitá tam. Opravdu to těsto pak nemá takovou dobrou chuť. 1/4 lžičky nastrouhané citronové kůry z chemicky neušetřeného citronu. Přidáme 2 lžičky oleje. 1 žloutek. A nalijeme tam to mléko s tím droždím. Už mám připravený hnětač a šoupnu to tam. Ty mouky sají různě a někdy se stane, že tam ještě třeba musím přilít lžíci mléka. Tak to, abyste s tím počítali. Těsto by se takhle krásně mělo odlepovat od stěn. To mám teď na jedničce, jenom aby tady nebyl takový rambajs. 4 minutky to klidně nechám dopracovat. Vypnu. Nebojte se, to těsto ještě zřídne tím kynutím. Přikryju a dám to na teplé místo kynout. Klidně to bude kynout hodinu, hodinu a půl, podle toho, jak máte v kuchyni teploučko. Krásně vyknuté těstíčko. Teď si hodíme na vál mouku. Těstíčko na něj přendáme. Vyválíme kruh, aby jsme měli o tak vysoký 5 mm. Připravím 8 loupáčků. Loupáčky stáčíme od toho nejširšího konce a položíme je na plek s pečícím papírem. Loupáčky necháme 20 minut dokynout a teprve potom je budeme potírat vajíčkem. Nikdy to kynuté těsto nepotírejte dřív vajíčkem, než vám dokyne, protože nemělo by se to těsto kam roztahnout. Potřeme je rošlehaným vajíčkem a posypeme je nemletým mákem. No, takhle to dáme do té trouby. Dávám to tak na střední rož, potom když tak to dám nahoru trošku, to uvidíte, abyste hlavně měli do zlatova hezky. Nakonec jsem pekla loupáčky 17 minut na 185 stupňů. Když budete péct na 180, tak o malinko déle. No a samozřejmě, když budete chtít udělat větší, nebudete dělat 8 loupáčků, ale rozdělíte si to třeba na 6 dílů. Necháme je vychladnout, než si dáme.